jsem 3000 hryvě za tu pokutu, až raz tolko za duševnou újmu. No to jistě. Oh, ty si myslíš, že já jsem zprostý? Já nevím, kdo na mě poslal těch policajtů. A naše auto? To se úplně samo pokazilo, hej? Mně je úplně jasno, co ti jde, Jirkuš. Chceš nám vyfuknout rozný dom rovno před nosem? Ano, ano, chcem. Protože vím, aký jste, vy byste se starali o starou, chorou, nevládnu ženu, keby vám neslúbila dom? Bol to jej návrh a přišel až po tom, co jsme jej my sami ponukli pomoc. A ustačilo! Nekreč po mně. Celý deň upratujem, varím, žehlím, češem, šoferujem, počúvam váš krík a mňa sa tu nikto nič neopýtá. Vidíš, ani mlstý muž ťa už nepočul. Ale ty už buď ticho. No, mne už začína byť jedno celý ten dom. Ja už chcem mať pokoj. Mikinko, ale ty o čom rozprávaš? Ale ticho buď. Aj ty už buď ticho a konečne ukonči to tú vojnu a sa rozhodni, jak to chceš. No, tak... Já chcem, aby se někdo o mě staral. No hej, ale kdo? My abo oči našovci? No, při chabom zdraví člověka by potěšilo, keby si ho někdo zobral domů a staral se o něho 24 hodin denně. Ale to si nikdy nechcela. Ale teraz to chcem. Dobré, dobré, tak u nás by to bylo možné, ale já se najprv musím opýtať rodiny, či by s tím souhlasila. Já se nemusím pýtať nikoho. Róza, můžeme vyrazit hned.